1, Dílek Adam, číslem 2, Michal Babová, číslem 5, Filip Parov, číslem 6, Václav Pejl, číslem 7, Karel Tvarov, číslem 8, Tomáš Kalko, číslem 9, Anastas Nikolov, číslem 10, Marian Kurta, číslem 12, Anton Zunicale, číslem 15, Martin Palesko, číslem 16, kapitán družstva Richard Sedláček. Připraveni jsou číslem 3, Kutina Filip, číslem 11, Tudl Václav, číslem 13, Šimáček Dominik, číslem 14, Dominik Richter, číslem 17, Jan Kostelný, číslem 18, Jiří Boula a číslem 22, Ondřej Adámek. Vedoucí starostovský je Kiras Matějka, trenérem Jan Popánko a asistentem Michal Hladí. Domácí FC Viktoria Plzeň, France, číslem 6, František Hrachovec, číslem 2, Tomáš Arsberger, číslem 3, Aleš Brudna, číslem 4, Filip Šťastný, pěstounem vstoupí Filip Čihák, desítkou Junáš Vajs, jedenáctkou Martin Bratriar, číslem 12 Martin Petr, číslem 16 kapitán družstva Václav Svoboda, číslem 18 Petr Uzák a číslem 20 Jakub Tomon. Připraveni jsou číslem 1 Vojtěch Kutý, číslem 7 Vítkosovrek, číslem 9 Radek Stopový, číslem 14 Daniel Svoboda, číslem 15 Marek Stopový a číslem 17 Daniel Hick. Vedoucím družstva domácích je Bohumil Havel a trenérem pan Josef Neverger. Jako hlavní dnešní zápas bude řídit pan Pavel Vapík a na čarách budou pomáhat Jakub Hodek a Marek Janda.